Hezký dobrý večer, přátelé. Další příběh samozřejmě pro vás, naše milé televizní diváky. No a musím říct, že ho opět napsal muž. Nevím, co se to stalo, ale prostě muži začínají vládnout tomu psanému projevu. Vilém není výjimkou. Vileme, dobrý den. Hezký večer, dobrý večer. Dobrý večer. To je jedno, jestli jeden nebo večer. Víte, pro mě je třeba zvláštní to, že se chlap po tolika letech manželství, a fakt říkám po tolika, protože vy vypadáte velice svěže mladě, ale 18 leté manželství. 18 let, no. To je hezký. Yeah. To je hezký a musím říct, že na dnešní dobu já vždycky tleskám pomysleně, jako když sem přijde někdo, kdo má za sebou a je z té mladší generace to dlouholeté manželství, protože většinou naše babičky, maminky a tak dál, tak ty jsou na tom lépe poměrně, protože vydrželi s tatínkama. A tatínkové s maminkama déle. Dneska už se moc nenosí tyhle ty brzký svatby a tak. A vztahy první a poslední. Ale jste tady. Ale jsem tady. To znamená, že není všechno tak, není jak by všechno úplně v pořádku. No. Teď mi řekněte, a vrátím se fakt těch 18 let zpátky. Jaký to bylo, když jste žádal svoji ženu o ruku, nebo vůbec žádal jste jí? Protože já vím, že vy jste to měli s tou svatbou takový hodně narychlo. Narychlo, dá se říct. Hodně to uspíšili její rodiče, který nám zařídili velice rychlou svatbu a já jsem si vlastně Zdeňku bral, když byla ve čtvrtém měsíci těhotenství. Hmm. Bylo to hodně rychlý. Jasně, a pak už se vám narodil syn. Pak už se nám narodil syn Honza a 18 let uteklo jako voda. Jasně, Honza je dneska dospělej. Honza je dneska dospělej, ano. A jsme tady kvůli vaší ženě, anebo kvůli Honzovi? Tady kvůli Honzovi, protože když říkáme, že je dospělej, tak já úplně ho jako dospělýho nevidím ještě. Hmm. Je to tím, jakou péči dostával od ženy už od dětství, od raného. Dostával první, poslední, starala se o něj naprosto skvěle. Jasně. Ve všemu vyšla vstříc, ale jako o jedináčka, jak to tak už bývá. Dostal prostě všecko, o co si řekl. V dobrý víře, že to bude ku prospěchu jeho osobnostních kvalit. A není. A mně se zdá, že není. Že to bylo více rozmazlování, nežli výchova. Tatínku, a co když do vás začnu teďka šít, jakože bezvadný semka přijít po 18 letech, kdy váš syn je dospělej. Sice vychvalujete svoji ženu, že je bezvadná maminka, vy jste teda psal i, že je báječná žena a tak dál, ale že teď ty nezhody jsou hlavně skrz Honzu. To znamená, že celý život funguje, celé manželství funguje a vlastně ve chvíli, kdy byste měli žít zase sami pro sebe a Honza by měl být dospělý a měl by se osamostatnit. Odletět, ano, tak tomu tak není. A já ho vidím, že není absolutně připravený. Bez mámy se prostě ne to. Bez mámy se ne v životě zatím. Takhle to vidím já. Co s tím chcete dělat? Chci si o tom minimálně pohovořit. A doma to nejde? Doma je velice napjatá atmosféra. Mm-hmm. Velmi napjatá. Proto jste zvolil tady tu Proto cestu. Jsem zvolil tuhle tu konfrontaci, dalo by se říct, touhle cestou. Myslím si, že nás to všechny otevře k upřímnosti. Alespoň v to doufám. Myslíte si, že víte všechno o vaší rodině? Věřím, že ano. A tak já se trošičku i bojím, že... Protože jsem položil teď tu otázku, tak se bojíte. Já tomu rozumím. Ano. Já jsem ji dal, ale úplně cíleně, protože já k tomu chci říct ještě dalších pár bodů tak, aby naši diváci vlastně věděli, o čem budeme mluvit. Mm-hmm. Protože kromě toho, že jste se ženil poměrně mladý a bral jste si Zdeňku a bylo to z lásky a taky proto, že jste museli a rodiče se o to tak nějak zapříčinili, její rodiče, tak dneska máte za sebou 18-leté manželství, máte syna, všechno to funguje, ale vy taky máte firmu, vám se daří, vyděláváte velice slušné peníze, vaše žena taky pracovala a nepracovala podle toho, jak se to vezme, ale když pracovala, tak vydělala slušné peníze. Ano. Prostě máte se hezky. Velice, velice hezky, máte se dobře. Takže to, že váš syn jedináček má vlastně všechno, na co týdne. Se dalo i očekávat trošku. Ano. Je pravda teda, že to, abychom se měli dobře a hezky, jak říkáte, tak stálo spoustu času. I toho času, který měl být věnovaný ty rodičovský péči z mé strany. Jste dobrý táta nebo nejste dobrý táta? Jsem skvělý táta. Já jsem čekal, že každý chlap se pochválí. Co když vám naopak řeknu, že vaše žena si myslí, že jste měl mít na vašeho syna více času? No, neposlouchá se to hezky, no. Jsou tady důvody pro i proti. I souhlasit, i nesouhlasit. Tak má pravdu nebo nemá pravdu? Z části může mít pravdu, ale je to alibismus. Je, jako hrom. Je, no.
Ale zase na druhé straně, vy jste to napsal hezky, že vlastně ona se dobře starala o domácnost, o syna, o vás, takže vlastně ten fuk servis byl na obou stranách. Jinými slovy, ani vy, ani váš syn jste nestrádali. A teď se zeptám malinko, žárlil jste někdy na vašeho syna? Možná nevědomě, mě tak napadá. Jako třeba na to, že maminka se mu věnuje na tu péči, víc než vám? To vám samozřejmě nepřiznám a nikdy by to tak bylo, ale je to možný. Žárlit na syna, je to, zní to šíleně. Zvlášť, když to říká někdo úplně cizí. No, asi jo. Ptám se, protože když je jedináček a vedle toho manžel, tak někdy dochází k tomu přebíjení, když jsou dva sourozenci, přece jenom už je ten poměr jiný. Je. Takže možná dokážu to připustit, ano, můžu si to představit, odpovím vám takhle. Co byste si pro syna přál nejvíc? Pro syna bych si přál nejvíc, aby se osamostatnil. Aby se vymanil, když to tak řeknu, z toho mama hotelu, z té péče mateřský, která už v 18 letech mi nepřijde, že je úplně prospěšná pro něj. Chtěl bych, aby se z něj stal chlap. Jaký s ním? Vojnu už nemáme, takže... Jasně. Jaký s ním máte vztah? Já si myslím, že dobrý. Přátelský. A co když vám řeknu, že vás moc nebere? Já to beru. Beru to, ale jako spíš... takový puberťácký náhled na věc. Je mu 18. Ano, a pro mě je to stále puberťák. I v 18. Proč ne? Tak je to zase váš pohled velkýho táty, když se to tak vezme. Je to tak. Já mám pocit, že přichází ta chvíle, kdyby už opravdu měl okusit ten život trošku tvrději, než pořád z područí té maminky a té mateřské péče. Dokáže si to vaše žena představit? No, teď by se mnou asi úplně nesouhlasil, ale já věřím, že ano. Myslíte si, že máme společné přání. Jo, že by si zvykla? A teď možná otázka na tělo. Ano. I kdyby to všechno dobře dopadlo a váš syn se osamostatnil, to znamená rovná se odstěhoval. To by dopadlo skvěle. Budete mít čas na svoji ženu? Budu ho mít. Slibujete teď před kamerama, nebo... že vaše žena, a já vám to už teďka rovnou vpálím, říká, že na ní čas nemáte, že většině nejste doma, že Nemáme. Se začínáte měnit a tak dál. Připadám jí podrážděný, připadám jí nervní, ano. Připadám jí, nefunguji už jako manžel, to můžu přiznat rovnou, dřív než to řekne ona. Se bojíte, že to řekne? No, řekne to určitě, a proč nefungujete protože jako je to manžel? Aktuální téma. No, jednak je to... ze stresu z práce a z toho, na čím přemýšlím už poslední dva roky velmi intenzivně, a to sice nad Honzou a co s ním do budoucna. Jemu 18, bude mu 20 a jak jsem říkal, já už ho vidím ve svém vlastním životě samostatného. Takže vaše možná... žena už vás nepřitahuje? Velmi přitahuje, ano. Promiňte mi tu otázku, ale já, než abyste mi říkal o máčku o synovi, tak budu útočit trošku. Rozumím. A tak proč mě stále přitahuje, a proč ale... teda dva roky fakt nic nemáte, ale nic, jako slovy nic, takhle to říká ona. Je možný, že trošičku utíkám do toho pracovního nasazení i před tím, než abych radši řešil problémy se ženou. Ale to je taky důvod, co si slibuju od Honzova odchodu, dejme tomu, nebo osamostatnění se, že nám vznikne větší prostor se ženou společně na sebe. No když ne, tak ne, ale já se o to minimálně se o to pokusím a vynasnažím se. A zase se budu ptát, je to proto, že jsou tady televizní kamery? Ne, ale musím vám říct, že malinko mě znervozňují, ano. Ale člověk tady většinou slibuje spousty věcí, které potom nedodrží. Snažím se na to myslet a být upřímný hlavně k sobě, takže... takže věřím, že ten čas si najdeme. Co kdyby vám vaše žena naopak řekla, že si nepřeje, aby se váš syn odstěhoval? Zeptám se jí proč, z jakých důvodů, proč ale... se jí nezeptáte doma? No, dobrá otázka. Proč se jí ptáte tady? Nevím, jestli k tomu potřebuju takhle... alibi. Takový alibi možná, ano. Možná se zase trošičku skrývám stejně jako v té práci. Před těmi kamerami nebo za pomoci štábu a vás. Děláme, ono je to totiž tak, že... pravda je tak, že spousta lidí začne psát a myslím si, v 80% vám dají za pravdu, že by se syn mohl už osamostatnit. Možná taky proto, že přijde s takovou slovní zásobou, s jakou přijde, uvidíme, jestli on se bude přetvařovat nebo jestli bude takový, jaký je, nevím. Na každý pád za chvíli přijde vaše žena.
Mm-hmm. A já se vrátím k těm táborům, většinou je to tak, že někdo převažuje, není to 50 na 50. Mm-hmm. Myslíte si, že vyhrajete dneska? Věřím, že vyhraje. Nad svojí ženou? Vyhraje zdravý rozum. Já se svojí ženou nechci úplně bojovat, ale no. Věřím si, že... Jsem neřekl, že budete úplně bojovat, ale... V tom ale názoru na tu... Rád bych našel schodu se ženou v tom názoru na osamostatnění se syna nebo na zintenzivnění práce na tom, na osamostatnění se. A poslední syna. Otázka, než pozveme vaši ženu. Myslíte si, že si to umí představit váš syn, že by bydlel sám, že by začal žít svůj život, že by se osamostatnil? Nevím úplně, jestli tak zodpovědně jako já, nebo žena. Určitě si to umí představit, jakože bude mít klid od rodičů a bude si moc dělat, co chce, ale nevím, jestli úplně počítá s tím, co to obnáší i na druhé straně. Jeleme, ono, i na krásnou, kdyby byla v pronajatém bytě nebo koupeném bytě nebo cokoliv, já nevím, jaké jsou vaše možnosti a plány, to nám nakonec asi řeknete, ale prát, žehlit, uklízet, vařit, starat se o sebe, chodit třeba na nějakou brigádu, myslíte si, že na to všechno je váš syn připravený? Je na to připravený, je to můj syn, takže je. Kolikrát v životě začal něco novýho, co ho nadchlo a přestal to zase dělat? Mockrát, stejně jako si myslím, jako spousta dětí. Teďka ho baví fotbal, jestli jsem nepletl. Teďka ho začal bavit fotbal hodně, nebo já tomu... Nevím, jsem trošičku skeptický, uvidím, co mi k tomu třeba i řekne on. Opravdu doma jsem, musím přiznat, že moc toho času jsem neměl. Já jsem se vás ptal na začátku, jestli jsou věci, které třeba nevíte, nebo jestli naopak víte všechno o vaší rodině, co se tam děje. Tak... Já jsem řekl, že ano, ale myslím si, že něčím překvapen určitě budu. Budete. Dochází mi to maličko teďka. No. Pozveme si vaši ženu? Dobře. Zdeňko, prosím. Dobrý den. Pojďte opatrně. Děkuji vám. Prosím, posaďte se. Ahoj. Děkuju. Milující manželka, milující maminka. Ten život máte zařízený hezky. Je to tak? No, do jisté míry, do jistého času to bylo s Filémem opravdu hezké. My jsme měli úžasný vztah vlastně, než jsme se vzali, nebo respektive než jsme počali Honzíka. Já jsem od samého začátku, ale bohužel teda cítila s Viléma, že to miminko úplně nechce. Vy jste nechtěl Honzíka? Promiňte, že vám skáču do řeči, já se rovnou ptám. Já ten pocit nemám, ty jsi tohle ze mě cítila? No, měla jsem takový pocit, ptal se s mě na takové věci, jako a ty se budeš věnovat jenom jemu a na mě nebudeš mít čas. A od začátku to byl takový jakoby odpor. Když byl Honzíček hodně malej, tak prostě se i k němu málo chodil. Ještě se mi jakoby spíš nadhazoval, že ty noce trávím s ním, když je nemocný a má teplotu a brečí a ty se nemůžeš vyspat do firmy a tak dále. Takže bych asi řekla, že od té doby, co máme prostě Honzíka, tak prostě táta Vilém prostě se víceméně věnuje firmě. Někdy se opravdu vrací pozdě a vím, že si zajde na to pivko, Bůh ví co ještě. A jako co ještě? Prostě... Jako, že má milenku třeba? No, tak to jako my spolu dva roky už nic nemáme, tak je to chlap, tak jako nemyslím si. A vy za ty dva roky jste si našla milence? Ne. Já se ptám jako na rovinu. Já se opravdu věnuju Honzikovi a máme psa. A Honzik teďkonc díky tomu, co se prostě děje, měl docela problémy ve škole. A co se děje? A docela i s šikanou. No, jako Vilém začal být hodně jako takovej cholerický, agresivní, prostě přijde domů, je schopný prostě dvě hodiny řvát na psa, pak prostě jako začne řvát i na Honzika. Honzik samozřejmě tím, že už je dospělej, tak to prostě bere tak, že jako ten táta by se k němu takhle chovat neměl. Honzik mi prostě říkal, že by byl rád, kdyby si spolu sedli, třeba i do té restaurace, dal si malý pivko a popovídali si prostě jako táta se synem. Ale on se s ním prostě baví Vilém jako s nějakým spratkem, prostě, který je rozmazlovaný. A není? No, já si myslím, že určitě ne. Zaprvé je to teda můj jediný syn
A to Honza... je váš jediný manžel? Mm-hmm. Ano, to je můj jediný manžel, ale to je můj jediný manžel, u kterého já necítím vůbec tu podporu s výchovou Honzika. A počkejte, já vás zastavím, Zdeni. On Vilém, a to se ho musím zastat, už na samém začátku řekl, že jste báječná máma a výborná manželka. No to báječná máma si myslím, že určitě jsem, protože Honzik mě má velmi rád, máme víceméně už teď je takový opravdu přátelský vztah. Jako říkáme úplně všechno, na druhou stranu Vilém, kdy se mě naposledy pozval na večeře. Je to určitě ty 2 roky. A to si myslíš, že jako... Jsem pořád v práci, víš to moc dobře. Neříkejte přede mnou slovo práce, já jsem na něho alergický, Vileme. Já to myslím teďka vážně, protože chlap, jak se začne schovávat za slovíčko práce, tak mě naskakují pupínky, vyrážka a rostou mi vlasy. Dobře. To byl vtip. S těma vlasy. Všiml jsem si. Tak, ale... Vy jste to pojmenoval sám a asi jste tušil, co všechno bude. To znamená, sám jste řekl dopředu, jak to ty poslední 2 roky funguje. Nicméně, Zdeňko, já budu teďka upřímnej, jak když vás tady poslouchám těch pár minut, a je to tak nějak 5 minut odhadem, Honzík, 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 Honzík. Samej Honzík. Všimla jste si toho? Ano, všimla jsem si toho a skutečně... Já si myslím, ale že jste si toho nevšimla. Kdybych vám to neřekl, tak vám to připadá naprosto normální. Že ta péče je skvělá a mimořádná, mateřská se skvělá máma, ale děkuju, je to už trošičku moc a do toho rozmazlování to opravdu přechází už od malička, už od narození. A v čem to jako vidíš moc? Dostává vše, o co si řekne. No, tak nemusí jako... o nic, jakýmkoliv způsobem o nic nemusí zabojovat nebo něco nedostat, něco odepřeno mu nikdy nebylo, což je... Proč nechodí na brigády třeba? Honza chodí na brigády. Jo? Honza chodí na brigády, chodí teďkonc do skladu, dělá pikera, baví ho to a přijde za mnou a když prostě mu ty peníze k tomu chybějí, tak já mu je velice ráda dám, protože vím, že prostě se snaží. A to by na což spousta, on spolíhá, ale že, prostě že vydrží ve skladu věcí, i v najních brigádách, vydrží 3 týdny, 14 dní a ví dobře, že mu stačí jenom tak vydělat si 1000 korun, 2000 projevit snahu a maminka zase mu třeba doplatí do té výše. No, ale uvědom si, že on má ještě školu, musí se soustředit na školu. Zdeni, a jak jsem říkala... Zdeni, já vám skočím do řeči. Ano. Proč 18-letý kluk, který chodí na brigády, potřebuje mít mobil za 35 000? No. Proč 18-letý kluk potřebuje mít notebook za 50 000? A tak dál. Tak mobil za 50 000 nemá, vydělal si na to 7 000, 3 000 jsem mu na to přispěla. A ten předtím, který ztratil? No tak ztratil ho, no, taky ten byl dva, 30, taky byl, taky 30, byl to jsi mu koupil ty, říkal si, že to máš od nějakého kamaráda. Já jsem říkala, že to nepotřebuje. Zdeni, já jsem se nepřišel teďka přijít o tom, kdo co jak. Tady jste dneska proto, aby maminka s tatínkem našli společnou řeč nad, to už není ani výchova, nad životní cestou vašeho syna, která ho čeká, protože je plnoletý. A zatím je to tak, že táta, ať je jakýkoliv, a já ho nechci vůbec hájit, ale stará se o rodinu, to musíte uznat, chodí do práce, vydělává peníze. Ano. Máte se všichni hezky, je to fajn. Vy jste chodila do práce, vydělávala peníze, teďka nechodíte do práce, teďka máte kamarádky kolem sebe a tak dále. Ten život je fajn a věnujete se synovi, manželovi, rodině. To je v pořádku, je to vaše cesta. Mm-hmm. Ale teď musí přijít ta druhá cesta, vašeho syna. Dodělá školu. A co bude dál? No tak samozřejmě, že bych byla ráda, kdyby se osamostatnil a dokázal No tak je mu 18, takže já nepředpokládám, že by to mělo být nějak okamžitě hned. Myslím si, že bychom se na tom všichni měli dohodnout, kde bude. Byla bych ráda, kdyby byl blízko, kdyby něco potřeboval, přece jenom prostě celý život žil s námi. Samozřejmě, že bych Vileme byla ráda, kdyby jsme spolu měli zpátky svůj život, protože se byl prostě úplně někdo jiný.
dneska prostě s náma ani nikam nejdeš. Klukovi si slíbil, že ho vezmeš na offroad milionkrát. On pak z toho prostě měl trauma, ve škole byl šikanovej, to se s ním řešilo jenom já a děda, takže se nediv, že radši chodí k dědovi, se vydělat pár stovek na barák a rozumí si víc s dědou. Ale toho přesně můžu na tyhle ty akce a rád brát, ale budeme oba dva spokojenější. Když nesouhlasím úplně s tím, že by měl bydlet blízko, ať klidně vypadne za hranice našeho státu, to by bylo podle mě nejideálnější. To by bylo pro tebe nejideálnější, sám, protože ty na něj prostě naprosto žárlíš. Ne, já to myslím dobře. Ano, od malečka na něj naprosto žárlíš, proto já jsem se i více inklinovala k němu. A ano, dává mu více, než je zdrávo. To ano. To ale přiznáš. Honza si toho velice váží, nikdy toho nezneužil. Vždycky poděkuje, vždycky mi pomůže, se všem v domácnosti mi pomáhá. Rozumím, protože mu to vyhovuje. A já jsem si ho tak vychovala. Umě nádobí, vysává Zdeni. Sám od sebe. Zdeni. Mě tady nemusíte vyprávět zásluhy vašeho syna, protože zase to řeknu zjednodušeně. Máte maminku, zmínila jste svýho tatínka, dědečka a babičku. A babička říká trošku něco jiného, že Honza nedělá doma nic. No, no to jak, zase já nevidím tyhle ty věci v práci. Babička do tohohle nemá co moc mluvit, protože babička k nám přijde jednou za uherský rok a jestliže Honzik pomáhá, když je u nich dědovi, no tak samozřejmě chce strávit čas jakoby s náhradním tátou, protože prostě táta mu ten čas nedává. Zdením. Ale... Vy jste se rozhodla, že váš syn bude prostě ten nej, že to bude modla, která si všechno zaslouží, protože je prostě hrozně hodný, hrozně slušně vychovaný, protože jste ho vychovala vy. Já to všechno beru a chápu. Ale to, ano. Že je rozmazlený, to už si nepřiznáš. To, že děkuje a říká, protože on ví, že za to slovo dík vždycky něco dostane. No, nezlobte se na mě, já teďka budu hnusnej, ale já bych děkoval, kdyby mi pořád někdo něco dával. A tak, jak jsem se zmiňovala, on jenom nepoděkuje, prostě on pomůže, on se mě zeptá, když mám těžký chvíle, prostě to, že vynese smetí, tak si povídáme, myslím. To, že vám pomůže umýt nádobí, jinými slovy, že on naskládá domečky. No. No, Zdení, nechci útočit, nechci být zlej a já si myslím, že je nejvyšší čas, aby jsme pozvali vašeho syna. To se za chvíli stane, ale než se tak stane, anebo vůbec, než si ho pozvem, tak by mě zajímala jedna věc. Ano. Honza a jeho koníčky. Kolik jich bylo? My jsme jich zatím napočítali do těch jeho 18 let asi 11. A teď poslední je fotbal. Teď poslední je fotbal, ano. Ano, do toho fotbalu se opravdu zamiloval. Začal hrát tak nějak i po škole s kamarádama. Takže jsme do toho i něco investovali. Ač teda jsem se samozřejmě... O tom já nevím. O tom ty nevíš. Čas si do toho investovala teda, jezdíš tam s ním. K tomu se Vileme ještě dostaneme. Ano, jezdím tam s ním. Trenér s ním teda není spokojený a je to... Není s ním spokojený. Ano, je to zlato proto, protože se neustále doma hádáme. A když já se zavřu do pokoje a ty pořád za mnou jdeš a pořád do mě hustíš a jsi vynervovaný z práce a prostě nejsi schopen si se mnou sednout a úplně klidně popovídat, tak se mi prostě neděje, že já se potom od tebe odtahuju. A už prostě nemám důvod k té komunikaci. Jako, myslím si, že dřív to bylo jiný, chytnul si mě za ruku, popovídali jsme si, dali jsme si skleničku a teď už seš prostě tak vyhrocený a toho kluka chceš nejlépe za hranice, že prostě no jako ano, už to řešíš radikálně, on třeba vůbec za hranice nechce jít. Jak to víte? Ač, jste se? No prostě chce být tady a věnovat se fotbalu. Jako chce cestovat samozřejmě později. Bavili jsme se, že by jel do Norska, že by se tam dokonce mohl udělat i nějakou školu nebo do státu, ale určitě ne teď, určitě teď prostě... Proč tady ty věci, o kterých mluvíte, ví váš syn, víte to vy a neví to váš muž, jeho táta? No neví, protože s náma nekomunikuje. Aha. Pro ně je prioritní firma a pak s kamarádama a doma, na pivo. Doma jsem teda hnusný, ale je to přiznám občasem.
Musíte jen, co se otevřou dveře, ale pořád se snažím a prosím o pozornost a rád bych tyhle věci řešil přesně, abych to nemusel. A kdy prosíš o pozornost, Viléme? Možná i také nesprávnou formou, tím, že jsem vzteklej a tohle, já vím, že to není správný, ale možná, že nesprávná i to je trošku, je to, ale no, pořád je to skočím forma. Skočím vám do řeči, protože je tady váš syn. Honzo. Je to naše zlatíčko. Zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj taky. Nazdar. Ahoj, ahoj. Ahoj. Maminkovská pusa. No. Tak musím říct, že jsem si vás představoval, Honzo, jako velkýho sportovce, ale pak jsem zjistil, když jsme to tak probírali s tátou, že vlastně kopaná fotbal, to je váš první sport. To je pravda, je to můj první sport, ale zase na druhou stranu si myslím, že mám opravdu talent, že... To říkala maminka? Taky. Která tam za váma chodí, teda respektive s váma, ona vás tam vozí a zase odvádí? Taky, ale já to na sobě cítím, že jsem prostě lepší než spoluhráči, že jakoby, když hraju a když nehraju, tak je to velký rozdíl pro tým. Sebevědomí vám teda nechybí, to jako musím říct. To nechybí, tak možná. Proč vás nebavily ty kroužky, které jste všechny dělal dřív, ať už jste byl malej nebo větší nebo největší? Protože asi jsem jako v tom nenašel ten správnej cit, proto nebavilo mě to tolik, jako mě baví ten fotbal a ani jsem v tom asi nebyl tak dobrý. Jasně. Já teda nevím, já se přiznám, že fotbalu zrovna moc nerozumím, když už tak mě baví víc atletika nebo hokej a takovýhle věci, ale jako začínat v 18 letech s fotbalem mě připadne docela pozdě. No, jako je to pozdě, ale fakt říkám, když má člověk talent, tak jenom když začne. Na to, ale... že to stojí tolik peněz. No, tak tolik peněz. Tu maminka to zvládá, já jí pomáhám. Maminka to zvládá a maminka to trošku jako tak nějak teďka před chvílí nadhodila, že investujete. Ono samozřejmě kupovat jako kopačky a tepláky a trenky a takové věci, to stojí peníze, ale vy víte, že nemyslím zrovna tady ty peníze, protože jsou věci, které by se v rodině měly tak nějak probírat a vy to nějak jako neděláte. A mě by jenom zajímalo, jestli váš muž, protože když jsem poslouchal vás a když jsem poslouchal ho, tak mi to moc nejde dohromady. Ví váš muž, jak podporujete vlastně svého syna ve fotbale? Ne, neví to. A neměl by to vědět? Ani se nijak jako neptal. Já jsem dělala realitního makléře, občas si něco udělám, občas něco prodám, takže tím, že mám být vlastně žena v domácnosti, ale teď už teda Honza je velký, takže se to změní a půjdu zpátky plnohodnotně na živnost realitního makléře. Tak občas prostě tomu Honzovi, když vidím, že prostě na ty brigády chodí a chodí ještě do školy a fakticky se snaží, tak prostě mu ty věci koupím. A já nevidím zastavím, důvod, já vás proč... zastavím, já jsem to myslel trošku jinak a já vás o tom za chvilku přesvědčím. A něco uniká. Teď teda s dovolením, jaký je táta? Táta... Určitě ne tak dobrá jako maminka. Táta je takovej moc zlej na mě. A jak zlej? Nedokáže mě podpořit. V čem? Ve fotbale třeba například, v životě, v ničem. Kdybych jako upřímně si myslím... O fotbale ještě ani nevím, to je pro mě novinkou. Že pro tebe je všechno novinka. Ale víš, oproti mě. Moc a víš moc dobře, že rád tě podpořím. Jseš pohybově nadaný. Nikdy jsi mě nepodpořil. Je pravda, že začínat s fotbalem je... V 18, maminka, trošku pozdě, ber si příklad tím, jako kdybych mě ty vychovával celý život, kdybych maminku neměli, vůbec ne, kdybych tak byl. Neměl bych nic, neměl bych fotbal, neměl bych ale život, neměl bych nic. Bez maminky. Bez maminky. Bez tatínka se obejdeš, jo? Kdyby nebylo tatínka, obejdu. Tak tady vůbec nejste ani jeden. Musel jsem se bez tatínka obejít prakticky celý život, takže... Ale bez jeho peněz ne? No tak peníze... Co? Mami nejsou důležitý. Ty peníze taky... máte od maminka, maminka je má taky od tatínka. No částečně, ale ona by si vystačila i sama, abych jí pomohl se vším. Tak proč jí nepomáháte se vším? No nevím, mám hodně času, jako věnuju tomu fotbalu právě, tak ještě chodím do školy. Babička tvrdí, že jí moc nepomáháš. Chodím ještě na brigádu, pomáhám doma pořád, jako taky to nevíš. Tak já dost. Já jenom Honzo, a nechci být zlej ani na vás, ani na maminku, ale slovo brigáda začíná mít kopřivku po těle, protože na brigádě jste byl jednou v životě. Asi 3 týdny. A vydělal jste si za tu dobu 6 000 korun, který jste si použil sám pro sebe. Je to tak? Nepletu se? No, nepletu. Tak alespoň něčem babička má pravdu. Zdeňko, a vám se omlouvám, protože opravdu jsou věci, o kterých by se mělo mluvit a to za každou cenu. A zvlášť v manželství a možná to teďka vypadá, že to je proti vám a ono to tak jenom nevypadá. Já si myslím, že vždycky dva dospělí by si měli uvědomit,
Jaká by měla být motivace pro výchovu jejich dítěte, ať už je jeden syn nebo je těch dětí víc. Mm-hmm. My jsme pozvali Honzova trenéra. Ano. Petra. Ano. Normálně bychom ho nepozvali, ale on řekl jednu takovou zajímavou věc, na kterou se ho s dovolením zeptám i před vaším manželem. A jsem zvědavý, jak si to potom vysvětlíte. Mm. Petře, prosím. Prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Já nemám milence, to ty mě jenom furt podezříváš, že mám... Petr opravdu není milenec, Petr je opravdu trenér. Aspoň tady by si se mohl chovat slušně. Tak. A teď teda s dovolením, Petře, já vím, že jste tady v takové nepříjemné situaci, ale zase, když člověk tak nějak jako hezky sdělí některé věci, které tomu manšaftu a klubu vlastně vyhovují a které potřebuje, tak potom přivře oči i nad tím, že něco úplně nefunguje. Já jsem slyšel teďka od Honzy, že je dobrý, talentovaný fotbalista. Promiňte, že se směju. Honza, dobrý, talentovaný fotbalista. Říkám. No, tak. Já bych to viděl úplně jináč. To si děláš srandu? Než talentovaný fotbalista. Ten talent tam trošku chybí. Tak proč jdou každý zápas teda? Říkuji, nech toho, jo. Ticha, když mluví trenér. Prosím tě, neokřikuj ho tady, mluví s trenérem, jo? Sám to, sám víc moc dobře. Okřikuješ ho celý život. Zdeně, teďka s dovolením mluví Petra. Za prvý, fauly nebo tohleto. Tak fauly k tomu patří, proto, ale. K fotbalu patří fauly? Patří. Tak to směl jít spíš na rugby, ne, než na fotbal. To mě nebaví, na to nemám talent. No, ani na fotbal nemáš talent. Nemám. A kdyby maminka nebyla tak milosrdná, maminka tak tam vůbec... už dávno nedržím. Maminka? To vůbec není zásluha. Jsem fotbal jenom maminka, tak to možná asi tím maminka neříká vůbec nic, jako. To spíš se tady maminky. Proč tě tam držím? No, maminka... maminka jestli vůbec to o tom ví tatínek? Neví. Neví, samozřejmě. Právě, že není, já myslím si, že teda nevím, možná mě překvapí, ale... Zdeňko, je pravda, že jste tak nějak poskytla sponzorský dar klubu v hodnotě 250 000 korun? No to snad ne. Ano, poskytla, protože prostě vím, že Honzek... 250 000. ...potřebuje, teď mě prosím tě nech mluvit, tak 250 000 není od tebe, zasponzoroval to můj tatínek. A dost. Neskoušejte na mě vašeho tatínka nebo maminku, když ty peníze jsou z vašeho rodinného. To jsou naše peníze? Ne, to děda věnoval Honzikovi. Ty s tím nemáš absolutně vůbec nic společného. Zdeňko, váš tatínek klubu nevěnoval ani korun. A ty nikdy peníze... by to neudělal, protože si myslí, že váš syn talent na sport nemá. Tak co mi řeknete teď? Můj tatínek mi daroval 250 000, aby se Honza něčemu začal věnovat. Nejdříve to mělo být na privátní školu, ale Honza prostě nastoupil na ekonomku a rozhodl se hrát fotbal. Takže já jsem se prostě rozhodla, že tento dar uskutečním a věřila jsem prostě, že Petr se mu opravdu bude věnovat. Já tomu taky nevěřím. Ale to nejsou naše peníze. Tam nejde o tom, že se mu Petr bude věnovat. Tam jde o to, že ten kluk musí chtít sám. Já, ale chci to, ale už ale ten se kluk snaží. Nechce sám. On se opravdu snaží, já na těch zápasech jsem. Nesnaží se tolik, já vím, že vy jste tam, každý týden tam jste na tréninku, co máme trénink, každý týden tam jste, ale ten kluk se snaží jenom před váma. No, já si myslím, že s dovolením budu věřit více trenérovi, jestli má někdo talent nebo nemá. A já vás chápu na jedné straně, že... v tichosti, co se mi ale úplně nelíbí, ale rozumím tomu, držíte kluka, ano, který ten talent nemá. Chápu to. Chápu to. Musím koukat jakoby na ten potaz, jakoby nejsme nějaká ligoví mistři, to neříkám. Takže každá kačka se nám hodí. No. Ale to byl velice snaha se cení, pokud je to byl velice sponzorský, jakoby dár velice štědrej, jo, na to náš, jakoby, štědrej, si myslím. Na náš na vaši úroveň. Takže, ale stejně prostě i ten Honza prostě ten talent tam není, jako. Je tam ten talent. Stejně si, Petře, prostě, že tam třeba může být i nějaký psychický zblok z toho, co se děje prostě v naší rodině. Tak to snad nepatří, ale to do fotbalu, tam, ale... My jsme o tom i spolu mluvili a ty jsi mi slíbil, že se mu budeš prostě více věnovat. Toho kluka to prostě baví.
já mu věřím. Ono to může, ono to může bavit, jenomže i kluci, jestli jako... A tím, jo, že vlastně tam prostě neměl... Si kluci na něj stěžujou, můžete nechat jako... někoho mluvit, prosím. Kluci si tam na něj stěžujou, že on sfauluje svého vlastního hráče. To není pravda. To bylo omylem. Tohle já potřebuji, aby byl týmový duch tam, jo? A tam u Honzy to tam není. Já se rád dotknu jedné věci, která je rodina, protože, Vileme, vy jste projevil přání, aby se váš syn osamostatnil. On tady zatím nepadlo ani slovo. Chci vám jenom říct, že se omlouvám za trenéra, omlouvám se za to, co se dozvídáte a poradím vám jednu věc. Bylo by fajn spojit se se svým tchánem, protože původně tady měl dneska tchán sedět. Ano. Akorát, že na poslední chvíli jsme ho vyměnili za Petra, protože si myslím, že to bylo užitečnější. Ale je to přínosné, ano. Váš tchán vám vysvětlí 250 tisíc, které opravdu dával na školu. A ne na to, aby peníze přece se nám z kluka neudělají fotbalistu. Ano, ale on na tu privátní školu potom prostě nechtěl jít, on se toho bál. Já vám jenom chci říct, to, co víme od vašeho tatínka, těch 250 tisíc, vám vrátil do rodinného rozpočtu, protože si je od vašeho muže půjčil. On si je od mého muže půjčil? Ano. Váš tatínek si... Ty jsi mu půjčil 250 000? Ano. Ano. A proč já tohle to nevím? A proč váš muž neví o tom, že investujete do kopané? Že děláš z mýho kluka druhýho Neymara, ačkoliv podle trenéra na to evidentně nemá. Já vím, že mám. Když vidím naše kluky, moje spoluhráče, vím, že jsem lepší. Já vím, že jsi pohybově nadanej, ale budu věřit taky odborníkům. Ty peníze nám v tom udělali vám to říká. Z tebe talent neudělej peníze. Já ani nepotřebuji peníze pro talent. Mám talent sám o sobě, to vím. Honzo, dokážete si představit, že se osamostatníte? Tak já si myslím, že jsem samostatný dost, jako ono vyrůstat prakticky bez... Já myslím, že osamostatníte tak, jako že se odstěhujete od maminky a od tatínka. Ukaž mi takovýhle talent, Honzo. Já si myslím, že to zvládne, že je vychovaný k životu. Zvládne to sám. Ano, já jsem ho vedla vždycky k tomu, aby to zvládl sám. Najdu ti garzonku, najdeme ti s mámou garzonku, kde budeš žít sám. Když budu někde blízko. A dokážeš nám, budeš chodit na brigády, budeš chodit do práce a dokážeš nám, že se o sebe dokážeš postarat sám. Já mám ten fotbal na prvním místě. Fotbal bude až druhořadej. První je důležitější je, abys nám dokázal... Zatíčko, musíš chodit do školy, to je prvořadí a pak je fotbal. Ty to moc dobře víš, jo? Dobře. Škola je důležitá, tu školu chce, aby jsi si rodilal. A já bych to viděl ještě trošku jinak. Budete chodit do školy? Ze školy budete chodit do na brigádu, jak si přeje táta. Potom se vrátíte domů, tam si uklidíte, možná i něco vyperete. Možná si zkusíte něco uvařit, pokud vám máma nedonese nějakou výslužku. Co ty na to? Pak budete chodit na trénink. Tam se přidáte ke všem ostatním tak, aby z vás měli dobrý pocit. To myslím, že už mají. Já jim jako pomáhám hodně v tom týmu. Víte, co je zvláštní? Maminka říkala, že jste byl šikanovaný, ale přitom vás kluci moc nemají rádi, protože jim spíš ubližujete. Děláte jim na schvály. To si nemyslím. Tak to je taková klukovina, to jim musí pochopit, že prostě v té škole občas je takový, aby se to tam nějak jako trošku... To není klukovina. To je zbabělost. Trošku si to užili. To mě překvapuje, že tohle jsi schopný. Je to pro srandu jenom. Není to nic zvláštního. Vím, že ty kluci to jako srandu Honzo neberou. Oni ten fotbal hrajou, protože je baví a chtějí se nikam dostat. Jenomže tam prostě ty kluci to takhle nevidějí u tebe. No. Ani já ne. Maminko, tatínku, No. Teď je to spíš na vás. Najdete vy dva společnou řeč? My nenajdeme společnou řeč, tatínko. Já jsem se už rozhodnul ještě předtím s tím pořadem, že si prostě budu klást podmínky a dám si jednu podmínku. Ten Honza se prostě osamostatní, půjde sám do té garzonky. Takže chceš, abych vypadnul? Vypadnul, ano, jestli ho chceš slyšet takhle, chci, abys vypadnul. Protože... A bude to moje a podmíním si tím naše manželství do budoucna. Protože... Deňku, ale já ti něco já musím zatlačit i na tebe. Ty si nebudeš vůbec nic podmiňovat. Ale budu. Ty jsi se celý život klukovi nevěnoval. Stalo byla jsem na něj sama. Práci, byla pravda. Jsem sama na domácnost. Už neříkej to slovo práce. Já ty jsem byl na práci taky sám, na práci. Jestli to chceš slyšet takhle. Ano, máš svoji firmu, máš svoje zaměstnance. Kdy jsme naposledy jeli jako rodina na dovolenou? Tomu klukovi je 18 let a je na čase. Já si tě omlouvám, že vám do toho vstoupím, ale to máte asi na dlouhou rodinnou debatu. Ale vy jste udělali jednu chybu. Ale ano. Děláme. Myslím si, že jste zvolil taktiku chodit do práce, sedněte si. Chodit do práce, vydělávat peníze. Ano, a nebejt u té výchovy více.
Vidím to. Ono po 18 letech se to těžko dohání. Těžko zdohání. Hodně dobrého vám přeju. Děkuju, vám taky. Ať jste jakákoliv, hodně dobrého vám přeju. Taky děkuju. Hodně štěstí. Děkuju. Třeba i v tom fotbale. Takže my se rozvedeme z něj. Tady to bude ještě nadlouho, ale myslím si, že to dobře nedopadne. A vlastně se ani tak trošku nedivím. Přátelé, mějte se hezky a mějte to doma klidnější než tady. Ale budu někdo blízko vás.